Dobrý večer. Já vám řeknu, že se mi stýskalo. Už je to více než 3 měsíce, kdy jsem naposledy hovořil s Miroslavem Kalouskem. Já jsem rád, že ta každočtvrteční tradice znova začíná. Dobrý večer, pane Kalousku. Dobrý večer, těším se na další díly. Taky se vám stýskalo. Tak já jsem měl poměrně hodně práce, ono taky před těma volbama jsem jezdil hodně po regionech, ale fakt je, že když jsem jezdil po tom venkově a dělal jsem ty svoje piva s Mirkem, tak skoro všade se mě ptali, pane Kalousku, kdy už zase budete na Barrandově. My se na vás ve čtvrtek díváme. Tím neříkám, že mi to říkali všichni a všude, ale slyšel jsem to často. To jsem rád. A teď od toho června se stala spousta věcí, jo. Byly volby. A tak pojďme si vybrat jedno téma po druhém, které se stalo od toho června. Tenhle ten díl máme jednoduchý, protože většinou se bavíme o tom, co se událo minulém týdnu. Teď se budeme bavit, co se událo minulém čtvrtroce. Já myslím, že ty zásadní věci, které bychom měli probrat v tomhle díle, jsou demonstrace, které se odehrály proti vládě, je rozpočet a střednědobý výhled, který vláda schválila, tedy jak bude vláda hospodařit do konce svého volebního období. No a samozřejmě to, co nás trápí všechny, ať už v rodinách nebo ve firmách, jak vypadají a budou vypadat ceny energií. No, tak pojďme na to. Ty demonstrace, můžu to vykopnout. Já jsem celkem s úžasem sledoval neúčast na odborářské demonstraci. Tam bylo, já nevím, asi 2000 lidí. A pak statisícovou účast na protivládních demonstracích, které organizovali nějaký divný lidi, nějaký proruský takový prostě prapodivný lidi. I ty řečníci byli prapodivní. A byl jsem překvapen. A když jsem o tom přemýšlel, tak jsem si vlastně říkal, vlastně ne. Vlastně se to dalo očekávat, kdybychom byli rozumní. Dalo se to očekávat, protože odbory z mého pohledu už ve mínění většiny lidí nejsou tím garantem sociálního smíru. Už to tak neberou. Pro lidi jsou garantem sociálního smíru, slušní sociální politiky, spíš politické strany než odbory. Jo. A to, že teda to organizovali proruský organizátoři, to je velký otazník, jestli ty všichni ty lidi, jestli tam byli proruský. Já si spíš myslím, že ne. Ale bylo to s politickým nádechem, tak lidi přišli. Na toho odboráře se vykašlali. Já bych to řekl spíš jinak, než garantem sociálního smíru. Ale už jsou to zase odbory. Odbory jsou tady od toho, že zastupují zaměstnance a to zdaleka nejsou všichni. Já jsem zažil v dobách svého působení ve vládě, jsem zažil statisícové odborářské demonstrace a tenkrát bylo zřejmé, že vlastně odborům se podařilo být mluvčím celé té občanské nespokojenosti. Ta doba byla turbulentní, byla krize, byla velká občanská nespokojenost a mluvčím té občanské nespokojenosti byly odbory. Dneska mluvčím té občanské nespokojenosti, a tady říkám bohužel, nejsou odbory, ale jsou mnohem nebezpečnější organizátoři, protože odborářské demonstrace, těch já se nebojím. Odbory jsou součástí demokratického systému, to do něj patří. Oni chtějí třeba něco jiného, než chcete vy nebo já, ale nechtějí zbourat systém. Oni respektují ústavu, oni respektují demokratický systém a v tom systému chtějí něco jiného, ale nechtějí zbourat systém. Ty podivní lidé, kteří to organizovali, ať už se jmenují Vrábel nebo jakkoliv a nepochybuji o napojení organizátorů na ruské zpravodajské služby, ať už tím nebo oním způsobem, no tak ty se netají tím, že chtějí zbourat systém. To jo, akorát já si nemyslím. To já pokládám za mnohem nebezpečnější, byl bych mnohem radši, kdyby tím mluvčím byly odbory, než ti lidé. Jo, určitě. Já když jsem viděl profil těch, nebo psali to v médiích, kdo to jsou, ty lidi, kteří to organizovali, tak to je zcela evidentně lidi, kteří jsou nějak napojení na Rusy. To je prostě zcela zřetelný, to je jasný. Já nevím, jestli je platěj nebo neplatěj, nebo to dělají ze svého přesvědčení, ale to je jasný. Já si jako nemyslím, že těch 100 000 lidí by nějak zvlášť adorovalo Putina, jo? Že to takhle jako nebylo. Že si spíš myslím,
že tu nespokojenost prostě přišli vyjádřit na politický shromáždění. Že to odborářský shromáždění pro ně nebylo atraktivní, protože jinak to nedává logiku. A mimochodem, v době, kdy jste mluvil o těch odborářských demonstracích, tak ta politická scéna byla celkem standardní. Plus v čele odboru byl Richard Falber. Jo. A potom Jaroslav Zavadil. Jaroslav Zavadil, což byli charismatický, takový lidový odborářský vůdci, od kterých to člověk jako rád slyšel, upřímně řečeno. U Josefa Středuly se nejsem jako úplně jistý. No, no je to pro ty odbory obrovský neúspěch. To byl debakl. A myslím, že je to do značné míry v té společenské váze, že je to oslabilo, ta neúspěšná demonstrace. Asi si měli rozmyslet i pořádat. Ale pro mě mám-li říct, co já si z toho beru jako nejzásadnějšího, že ta míra společenské nespokojenosti, která tady je samozřejmě logicky, že hledá nějakého mluvčího, že tím mluvčím nejsou odbory a že je strašně nebezpečné, pokud tím mluvčím jsou protidemokratické a proruské síly. Jo, akorát si myslím, že tím mluvčím bude Andrej Babiš a Tomio Okamura, jo. Že žádný Vrábel a podobně to nebude, že na té vlně nespokojenosti nevyroste nová politická síla nebo něco takového, že tu nespokojenost na sebe... Já doufám, Andrej Babiš a Tomio Okamura stačí. To stačí, no. To, že se snaží zneužít samozřejmě tu společenskou nespokojenost, to už zase jako do určité míry pro tu opozici mám pochopení. Škoda, že to není demokratická opozice, no. Ale každá opozice by se to snažila pomít. Přesně tak, jo, to je, od toho je to opozice, že hold se snaží vystřídat vládu a znevěrohodnit jí, pokud možno přispět k jejímu pádu. No a když jsme u té vlády, já se přiznám, že po volbách jsem byl rád, že Andrej Babiš je pryč. No to jsem, nebo pryč, není v křesle předsedy vlády. Byl jsem rád, měl jsem jako poměrně velký očekávání. Vláda, nebo ta stávající vládní koalice nebo většina parlamentní vyhrála de facto s jasným vzkazem, nechceme dopustit zadlužování státu nad míru přiměřenou. Což je jako spravedlivý vzkaz, se kterým se čas od času vyhrajou i volby. Já jsem měl radost, že čeští občané se zachovali zodpovědně a tohle to vyslyšeli. Akorát já tu radost už moc nemám. Ne proto, že bych tam chtěl zpátky Petra Fialu. Akorát... Ne, Andrej Babiše. Andrej Babiše. Nemám radost z toho, co ta vláda dělá s tím rozpočtem. Jo? Protože vlastně... Teď promiňte za ten krátký komentář. Chápu mimořádný výdaje, související s válkou a tak dále. Chápu. Chápu taky snahu získat peníze na ty mimořádný výdaje mimořádnýma daněma. Tomu i rozumím. Akorát s tím systémem těch přebujelých mandatorních výdajů zatím nikdo neměl odvahu nic udělat. Takže ten rozpočet se blíží schodkům, který vlastně plánoval Andrej Babiš. Jo. No nejenom, že s tím nemá odvahu nikdo nic udělat, ale ono se to ještě zhoršuje. Já samozřejmě jsem rád, že tam není Andrej Babiš. A kdyby tam byl Andrej Babiš, tak by to bylo i v tom rozpočtu pravděpodobně ještě horší. Horší, ano. To je na tom to strašné, že není alternativa. A ta vláda, kterou máme, tak dělá spoustu věcí, které já fandím, je statečná v zahraniční politice, nemusíte se za naše politiky stydět, když vyjedou do světa. Ale v tom rozpočtu já jsem obrovsky zklamán. To je pro mě obrovské zklamání. Já rozumím tomu, že musí být nějaká koaliční dohoda. Já rozumím tomu, že to třeba nemůže být tak razantní, jak já bych si přál. Ale tam se opravdu nestalo nic. Když si ta vláda slibovala změnu v té rozpočtové politice, tak se nestalo vůbec nic. Pokračuje jenom rozpočtová politika Babišova bez Babiše. Ano, a těch mandatorních výdajích to tak je. Tady je od sebe důležité oddělit dvě věci. Ty mimořádné výdaje, které jsou spojeny s válkou a s energiemi, to každý pochopí. To by musela vynaložit každá vláda. A ty mě tak netrápí, protože ty skončí s tou mimořádnou situací.
Ale kdybychom neměli válku, kdybychom měli předválečné ceny energií, kdyby bylo všechno zalité sluncem, tak dnes by neexistovala žádná vláda, která by byla schopná předložit rozpočet s deficitem menším než 250 miliard. Ano, o tom jsme se tady bavili. No. A to se zhoršuje. Všimněte si, že politici si netroufli nikdy říct této vlády, že by se mělo šahnout na sociální dávky, na důchody, že by se měly zvýšit daně, i když k tomu všemu bude muset dojít. Ale nikdy si to netroufli říct. Ale vždycky říkali, budeme zeštíhlovat stát. A když teď znáte politika, který by řekl, že chce, aby stát bobtnal? No. Žádný to neřekne. Ano. Budeme zeštíhlovat stát. Tak když teď poslali minulý týden ten rozpočet do sněmovny, tak já jsem říkal, podíváme se, o kolik zeštíhlili. Podíváme se, kolik zaměstnanců státu bude propuštěno. Pane Soukupe, já jsem nevěřil svým očím. Na příští rok tahle vláda zvyšuje počet státních zaměstnanců o 7900. Oni říkají, že to nejsou státní zaměstnanci, ale učitelé a hasiči to jsou a tak dále. Zaměstnanci. No, placení ze státu. To jsou státní zaměstnance. Já netvrdím, že to jsou úředníci. No, ale za 10 let se zvýšil počet státních zaměstnanců o 84 tisíc, o víc než 20%. V roce 2013 jich bylo 413 tisíc a na příští rok ta vláda rozpočtuje 496 tisíc. A to, co mě na to mrzí, je, že 8 let Miroslav Kalousek, Zbyněk Stanjura, Markéta Adamová, rameno vedle ramene, jsme kritizovali vládu Andreje Babiše za zvyšování počtu státních úředníků. Ano. Říkali jsme, to je neúnosné. Ano. To někde musí být stop, prostě tuhle armádu nemůžeme uživit. No. Státních zaměstnanců, pardon, ne úředníků. A čas oponou trhnul, je tam tahle vláda, od které já jsem si sliboval nějakou odpovědnost a ona neudělá nic jiného, než že ten počet zaměstnanců navýší o dalších 8 tisíc. No, to prostě je... Já vím, ale to, co já jsem zazlíval Andreji Babišovi, že se skryl za slovo covid. Ano, máme covid, máme mimořádnou situaci a skryt za slovem covid nabobtnal výdaje státu, běžné výdaje státu, ať už jsou na sociální dávky, ať už jsou na počty úředníků, ať už jsou na různý systém. Běžný výdaje státu do nesnesitelné výše. Ty deficity i bez covidu by byly přes 250-300 miliard korun. A to jsme přeci všichni viděli. Ano, jistě. Akorát... Už je to rok, co je u vlády Petr Fiala. A teď přišli s rozpočtem na příští rok i na popříští rok a prostě za tohle funkční období vlády není odvaha s tím něco udělat. Ono se to opakuje, tak jako se Andrej Babiš vymlouval na covid, tak tahle vláda má sklony vymlouvat se na válku a na ceny energií. A na Andreje Babiše. Bohužel, pokud bude platit ten střednědobý výhled, který předložila, tak to bude nejméně rozpočtově odpovědná vláda v historii České republiky. Babišova vláda dokázala za dobu své existence zadlužit Českou republiku o neuvěřitelných 813 miliard. A za 2,5 roku? Za dobu svého mandátu zadlužila Českou republiku o 813 miliard. Fialová vláda podle toho střednědobého výhledu do roku 25 se chystá Českou republiku zadlužit o 1,25 bilionu. No. To se ještě nikomu nepovedlo. A teď pozor, to zásadní. Z toho 1,25 bilionu 900 miliard nebude mít nic společného ani s válkou, ani s cenami energií. Je to jenom důsledek politického populismu a politické zbabělosti s tím problémem něco udělat. Ano. Ten rozpočet, promiňte, že vás teď jsem vyřadil z diskuze, ale ještě tohle musím dopovědět. To je dobrý, já v této televizi jsem docela dost, mě zajímají vaše názory, myslím, že diváky taky. Ten rozpočet, který vláda předkládá na ten příští rok, má poměr příjmů a povinných výdajů 97%. To znamená, všechno, co vybereme, je z 97% rozděleno. Ty 3% nemůžou stačit a proto si ta vláda musí půjčit další obrovský peníze. A když jsou mimořádný výdaje, tak si musí půjčit i ještě větší peníze. A s tímhle ten se nedá udělat jinak, že když ten poměr změníte, že to nebude 97%, ale aspoň 85%. No. A tím pádem si nemusíte tolik půjčovat.
A to ovšem znamená, že musíte říct, a... že někdo míň dostane a někdo víc zaplatí a na to ta vláda nemá odvahu a ten poměr 95 až 97% oni předpokládají udržet až do toho roku 2025. No, protože to znamená... nemají odvahu sáhnout do těch mandatorních výdajů, do sociálních přesně. dávek, počtu úředníků, který nastartoval Andrej Babiš. Prostě a to je pro mě zklamání, se přiznám. Tohle ta neodvaha sáhnout proto... do toho, co nastartoval Andrej Babiš, je zklamání. Proto říkám, že to je Babišova rozpočtová politika bez Babiše a divákům bychom, aby to pro ně není akademické, tak bychom taky měli říct, jaký to znamená konkrétní dopad na jejich každodenní životy. Inflace. On totiž je dost veliký. No. Za prvé, zdražování a znehodnocování úspor. Vláda bohužel s inflací nebojuje, vláda tu inflaci podporuje. Ano. 300 miliardové deficity jsou obrovsky proinflační, znehodnocují vám úspory, zdražují. Vy jste říkal, že jste se netěšil na ten pořad, ale evidentně těšil, protože vás nedokážu zastavit. Ani přerušit. Tak, já pak do té jedna věc, která dopadá na váš každodenní život a tu druhou řeknu za chvíli. Ne, to je, ten důsledek je ta inflace, protože inflace je 18%. Není to jediný důsledek, jistě. Jo, nebo příčina té inflace, ale inflaci máme teď 18%. Meziročně 18% v průměru, to je ten průměr, který vypočítává statistický úřad. Ta pocitová inflace je vyšší a my jsme o tom mluvili už mockrát. Já mám takový příklad. Jo. Nová vláda britská přišla s poměrně razantními změnami ve státním hospodaření. A ty změny byly v podstatě takové babišovské. Razantně zvýšíme výdaje státu, podpoříme tím ekonomiku, snížíme nezaměstnanost a podobně. Až na to, že investoři na to zareagovali, takže to úplně odmítli. A britská libra má nejhorší kurz vůči americkému dolaru v historii. Takže došlo jako k dramatickému pádu kurzu britské libry. Já bych řekl, že máme dobře našlápnuto k tomu, aby nám přestali v zahraničí věřit. To je jedna věc, což může mít dalekosáhlý důsledky. A za druhý koukám na Českou národní banku, která tu úrokovou politiku říká, podívejte, jak ta inflace přišla, tak ta inflace odejde. Máme ty základní úrokovou sazbu, jednu z těch 3-7%, to stačí, nic s tím dělat nebudeme. Jenom si tak říkám, že v Turecku mají tu meziroční inflaci 86%. Jo. A já bych úplně nerad se vydal teď řeckou, britskou nebo tureckou cestou, se přiznávám. No tak já jsem docela zvědavý, jestli tahle rozpočtová politika vlády, která je mimořádně proinflační, jestli náhodou nedonutí Českou národní banku přece jenom ty úroky ještě trochu zvednout. Takže to je jedna věc. Ale ten každodenní dopad téhle opravdu špatné rozpočtové politiky je inflace a zasáhne nás všechny ve střednědobé budoucnosti v tom, že na tom konci roku 2025 budeme platit určitě víc než 100 miliard úroků ročně. No. Těch 100 miliard úroků každé vládě bude někde chybět. Na sociální péči, na bezpečnost, na silnice, na cokoliv. A buď nám to bude chybět, to znamená komfort té služby bude mnohem menší, nebo si na to zase budou muset o to více půjčit a platit ještě větší úroky a takhle se roztáčí ta dluhová spirála a mezi tím nepochybně, já bych se vsadil, že do roka nejpozději se stane to, o čem jste mluvil, že budeme ztrácet důvěru na těch zahraničních trzích. To tím to bude dražší přijdeme a dražší. O rating, ano. To znamená, budou nám půjčovat o to větší rizikovou přirážkou a není z toho cesty ven. To letadlo prostě letí do zdi a ta vláda naprosto neodpovědně ho nechá letět do zdi dál, aniž by měla odvahu vzít za ten knipl a snažit se tu zatáčku vybrat. Takhle to prostě je. A já mám takový obavy, že tahle vládní politika rozpočtová plus nový vedení České národní banky, který se tváří, že s těma úrokama není potřeba nic dělat, může znamenat pád. No dobře, ale tak to já nemám křišťálovou kouli, je to nepříjemný. Každopádně jako ta inflace v České republice 18% a to si přiznejme, že je zářijový číslo. Na ten říjen to o moc lepší nebude. Jo? Ono to pravděpodobně bude ještě horší. Tak se opravdu blíží dvojce na začátku, což je nevídaný. To je pravda. A je to v podstatě nejhorší v Evropské unii. Vyjma myslím Litvy, která má 27, tuším, ale to je relativně specifická ekonomika a poměrně malá.
A Holandsko, to se k nám blíží z nějakého důvodu, 17%, ale všechny ostatní státy, relevantní státy v Evropské unii, jsou na tom podstatně níž, ani tohle nestačí. No tak vláda tomu výrazně topí pod kotel. No právě. Inflaci nepřibrne, samozřejmě, že nic neuděláte s inflací, kterou vám dělají ceny energií. No, a to je tak zhruba půlka té inflační hodnoty. Na tu druhou půlku jsme si zadělali sami a vláda tomu bohužel zadělává dál, protože ty deficity jsou naprosto nesmyslné. Já bych jim ještě odpustil na letošní rok. Vládnou teprv rok, musí se zvládnout legislativa, ale prostě ten střednědobý výhled, kdy říká, my s tím vůbec nebudeme nic dělat celou tu dobu naší vlády, ten jim odpustit nemohu. A každému bych doporučil, aby si přečetl stanovisko Národní rozpočtové rady k rozpočtu, který vláda předložila. Národní rozpočtová rada je instituce ze zákona, odborná, nezávislá, v jejím čele stojí přední ekonomové, pan profesor Pavel, Mojmír Hampl. A já, když jsem to stanovisko čet, tak jsem si říkal, tohle, kdyby o mém rozpočtu napsala Národní rozpočtová rada, tak se rituálně zastřelím, protože to je jediné čestné východisko. To stanovisko je naprosto zdrcující. No, já jsem to čet. Mojmír Hampl mluví celkem otevřeně, srozumitelně. No. A přesto ta vláda má Národní rozpočtovou radu, má Národní ekonomickou radu, který radí, přestože slyší dobré rady, přestože slyší dobrá doporučení, tak nesebere tu politickou odvahu ta doporučení realizovat a tím nás všechny své obyvatele uvádí do velmi nekomfortní situace teď i v budoucnu, protože prostě jedeme do té dluhové pasti. Ten směr je tam jasný. Tam s tím se zcela evidentně nic moc neděje a nedá nic dělat, pokud ty rozpočty a deficit bude nastaven tak, jak je nastaven. Zdá se ale, že to tak prostě bude. To prostě tak bude. Já myslím, že naše politické komentáře Zbyňka Stanjuru, Petra Fialu nedonutí změnit názor. Snažíme se všichni, snaží se řada nezávislých ekonomů. My jsme už v době, kdy jsme nedělali náš pořad, tak my jsme s Mirkem Topolánkem napsali jeden scénář konsolidace veřejných rozpočtů. Ne proto, aby jsme té vládě řekli, musíte to udělat přesně takhle, jako si myslíme Kalousek s Topolánkem, ale abychom řekli, musíte mít svůj vlastní scénář konsolidace. Mirek Topolánek, oni žádnej nemají. Mirek Topolánek kdysi říkal, kdybychom jim řekli, co uděláme, tak nás nikdy nevolí. Vy jste otevřeně říkal, existuje spousta způsobů, nejméně 5, jak spravit státní rozpočet. Potíž je v tom, že se s žádným z nich nedají vyhrát volby. Ono to bude přesně o tom. Jo? Já vím, ale teď máme po volbách a ta vláda je odpovědná za naše osudy, za naše životy, z hlediska veřejných rozpočtů a služeb, které z nich čerpáme a peněz, které do nich platíme. A bohužel pokračuje v naprosto zhoubné politice. To já myslím, že prostě nemůže. Těch variant, jak to spravit, je skutečně celá řada. Ale žádná se neobejde bez toho, abyste řekl, milí lidé, my jsme to přehnali. A nedá se nic dělat, pokud opravdu nechceme špatně dopadnout, tak někdo hold méně dostane a někdo hold více zaplatí, protože jinak skončíme strašně špatně a bude to bolet daleko víc. Vy jste říkal už před půl rokem, nebo při kritice Andreje Babiše, ještě před volbami, to znamená už dávno, a my těch pořadů jsme fakt natočili snad 40, myslím, jo, nebo možná i víc, jste říkal, spravit se to musí tak, že 2/3 jaksi té zátěže bude na straně výdajů, to znamená o 2/3 srazíme výdaje a třetina musí být na straně příjmů, to znamená musíme někde najít dodatečné zdroje příjmů, zvýšit daně. No. Takhle bych to dělal já. Samozřejmě, že každá vláda si to může udělat podle svého, může to být 1:1, může to být ten poměr 0:0, může to být libovolné, ale nemůžete dělat nic. My jsme v situaci, kdy možná i špatné rozhodnutí by bylo prospěšnější. Žádné. Ono totiž ta vláda v tom nerozhoduje, ta v podstatě přestala mít schopnost řídit veřejné finance. Ty jenom sledujou, kam se to řídí. A to je prostě strašné. Víte, já jsem studoval práva, jo, a já si pamatuju jednu takovou poučku.
i nekonání může být někdy konáním. Třeba při případě neposkytnutí pomoci. I nekonání může být někdy trestné. Upřímně řečeno, já teď to nekonání vlády v týhle považuji docela za trestuhodné, ale já jsem chtěl... Na tom je jedna jediná smutná věc, že když se podíváme do té sněmovny, tam vždycky byl zápas mezi rozpočtově odpovědnými a rozpočtově neodpovědnými stranami. Já tam dneska nevidím jediný subjekt, bohužel ani svoji politickou stranu, kterou jsem kvůli tomu zakládal. Já tam nevidím jediný subjekt, který by byl skutečně rozpočtově odpovědný. Co se týče rozpočtové politiky, tak by se klidně mohli dát všichni do jedné strany, nazvat se Národní stranou populistickou. A dělali by v podstatě stejnou politiku. Takhle, na mě působí spíš dojem, že zabral trik Andreje Babiše, který říká, ano, ten dluh není moc dobrý, ale je to v pohodě, protože jsme pořád šestá nejméně nebo sedmá nejméně zadlužená země. A tenhle klídek, všichni chápeme, že 400 miliard ročně není v pořádku. Ale furt si říkáme, vlastně to pořád ještě jde. A tady je to další vaše poučka. Jo. Jste mi říkal, no, chlapík, který vyskočí z 30. patra paneláku, si okolo 12. patra říká, dobrý, pořád mě nic nebolí. To je přesně ono. My máme tu výhodu, protože i levicový vlády u nás v minulosti byly vůči té hrůze, co je teď, tak i levicové vlády byly přiměřeně rozpočtově odpovědné. Takže my padáme z veliké, veliké výšky, protože jsme byli málo zadluženi, ale padáme strašně rychle. Padáme nejrychleji ze všech a ono, čím rychleji padáte, tím hůře se brzdí. No, jasně, no. Takže prostě ta situace je opravdu dramatická a já musím říct, že to, že vláda Petra Fialy, kde jsem věřil, že dá tu výhybku na koleje, které položila Alena Schillerová, že se rozhodli tam tu výhybku nepoložit, že tam klidně mohla ta Schillerová zůstat, bylo by to úplně stejné. By to asi nebylo moc odlišné, bylo by to asi o trochu horší. No, bylo by to horší, jo, ale prostě ty koleje jsou stejný, že tam k žádný změně nedošlo. Hmm. Tak to je pro mě jedno z největších politických zklamání za posledních 30 let. Je to tak, no. 30 let až. No, je to jako vlastně ta retorika je plus minus podobná jako Andreje Babiše. Andrej Babiš říkal, za všechno může covid a my jsme tady pre lidi, nebo jak teď, to říkal, a bude za nás teď, bude líp a teď za to může válka. Teď rozumíte, Babiš, teď v tom a teď Andrej Babiš spoustu věcí říkal jinak, než to bylo doopravdy. No. A já když se jako starý řemeslník do toho rozpočtu podívám, tak já vidím, že tahle vláda to dělá taky. Tak oni si řekli, nesmíme mít deficit vyšší než 300. Nevím proč. A prostě to stanovili. A musíme dát nejvíc na investice do dopravní infrastruktury. Tyhle dva cíle šly proti sobě. Ty nebyly schopný splnit. No tak je splní tak, že státní rozpočet nedá peníze tomu fondu dopravní infrastruktury, ale ten fond dopravní infrastruktury si vydá své vlastní dluhopisy a půjčí si. To je pravda. No. Kvůli tomu se musí změnit zákon. Bude to všechno dražší, nákladnější, a výsledek je ten samý. No. Vláda vyhodí spoustu milionů z okna, jenom proto, aby mohla tvrdit, že má deficit nižší než 300, byť ho nemá nižší než 300, protože s tím fondem je to 325, ne 295. Jasně. Mě mrzí, že je jim jedno, jak je to doopravdy. Důležitý je, jak to budeme prezentovat a klidně za to i zaplatíme peníze, které nemáme. To peníze daňových poplatníků. To mě skutečně rozhořčuje. Mám pocit, že ze mě moje vláda dělá blbce. No tak ta logika není tak složitá, aby se nedala pochopit a ta odvaha to neříci nebo říct si pravdu tady prostě. Pojďme se nevytáčet dál. Určitě se o rozpočtu budeme bavit jistě i příště a po příště a tak. A já ještě, a tak se zase vytočíme, ceny energii. Jo. Já rozumím celkem vlivu ruského plynu, německých rozhodnutí o paroplynových elektrárnách, potížema z Nord Stream 1, Nord Stream 2, rozumím i systému té lipské burzy, která to dělá podle té závěrné elektrárny, to znamená toho nejdražšího zdroje a podle toho se učetá cena. Jak říkal pan ministr Sikala, závětrná. Závětrná. Všemu celkem jako rozumím, chápu. Nerozumím tomu do detailu, ale už jsem se s tím seznámil. A to je jeden fakt. A pak je tady druhý fakt, že my elektřinu vyrábíme levně.
Vyrábíme ji v uhelných elektrárnách, vyrábíme ji v jaderných elektrárnách, který ty provozní náklady na výrobu elektřinu nemají dramaticky stoupající, jsou plus minus pořád stejný, to znamená, vyrábíme ji levně. Já logicky, čistě selským rozumem říkám, no, v případě, že naše konkurence, státy okolo, musí nakupovat tu elektřinu takhle draho, tak ten fakt, že máme ten energetický mix nastavený na výrobní ceny nízko, přeci bude naše výhoda. Můžeme na tom vydělat, může náš průmysl na tom vydělat, můžeme získat konkurenční výhody. Potíž je v tom, že tuhle tu výhodu prostě nemáme, protože nakupujeme draho, prostě tuhle tu výhodu jsme nechali. Já nevím, jestli se s tím dá něco dělat, ale mě to čistě logicky vadí. Teď už si myslím, že ne. Tady bylo samozřejmě ve hře zastropování cen u výrobce podle zákona o cenách. Tady bylo ve hře nastavit tu zastropovanou cenu na základě energetického mixu. Existuje řada oponentů, kteří tvrdí, že to nejde, protože se pohybujeme na jednotném evropském trhu. A kdybychom to udělali mimo evropskou dohodu sami, takže bychom se připravili o možnost dovést plyn a dovést ropu, protože my sice vyvážíme elektriku, ale vyvážíme. Tam je celá řada argumentů, které člověk musí brát vážně. Fakt je, že si myslím, že se mělo zasáhnout dřív. Bylo nás několik, který jsme říkali, nedá se nic dělat, zastropujte měsíc dřív, než to ta vláda začala dělat. Ale oni to zastropovali u těch distributorů na 6 korunách. Teď no. Navíc to zastropovali u zákazníků, u distributorů, takže vlastně tam vzniká obrovský prostor pro spekulace těch distributorů, který to automaticky bez rizika budou kupovat za tu nejvyšší cenu, no, protože jim to státní rozpočet doplatí. Já, vláda říká, ano, to si vezmeme tyhle nepřiměřené zisky, si vezmeme zpátky windfall taxem, tím tou speciální daní tříletou. Já jsem zatím neviděl ten návrh zákona o té dani. No. Slyšel jsem prezentaci ministerstva financí a přiznám se bez mučení, že z ní nejsem příliš chytrý. Ne vůbec, já s tím vůbec nejsem jistý. To má být daň ze zisku, ovšem není tam jako stanoven způsob výpočtu toho zisku. Jo? To znamená, že jestli oni pošlou, já nevím, nějaký energetici nebo banky 100 milionů korun někam za nějaký marketingový služby, tak nevím, jo? Nepochopil jsem to. Já vám k tomu v našem pořadu budu moc něco blížšího říct, až si ten zákon přečtu, zatím jsem ho neviděl. Údajně už je napsán, ale do sněmovny ho ještě nikdo neposlal. Jenom tady udělám jednu drobnou poznámku. Když Alena Schillerová napsala do návrhu státního rozpočtu 7 miliard příjmů z digitální daně a zákon o digitální daně ještě nebyl schválen, ale byl ve sněmovně ve druhém čtení, všichni jsme věděli, co v tom zákonu je, tak já a Zbyněk Stanjura jsme se mohli zbláznit, jak jsme kritizovali. Nahoru, dolů a měli jsme pravdu, protože jsme říkali rozpočet, aby byl věrohodný. Tak se musí opírat o zákony, které jsou schválené. Tohle jsme té Aleně Schillerové strašně vyčítali. Jo, to si pamatuju. V rozpočtu na rok 2023 Zbyněk Stanjura napsal 130 miliard příjmů ze zákona, který v tu chvíli ještě nebyl ani napsaný. No. Tak tohle se prosím pěkně nikdy v historii českého rozpočtování nestalo. On si myslí, že má 108 ve sněmovně a že to nakonec to dopadne. Se prostě, tak se to hold, když tak musí novelizovat, ale tohle se nesmí. Pane Soukupe, víte, co je to řemeslo? No. Řemeslo má nějaké zásady poctivosti, říká se tomu transparentní rozpočtování. A tohle se prostě nesmí. Já vím. A teď ono se to má... To, že to udělala vláda, které já fandím, to mě vysloveně trápí. No, my jako fandíme, akorát teď tady toho fandění moc jako není, protože fakt to vypadá jako divně, jo, ty postupy, které teď jsou. Mluvili jsme o státním rozpočtu, mluvili jsme o těch energiích, tam je to taková jako bezradnost, jo. Tam je to prostě taková bezradnost a nedostatek rozhodnosti. Ona vlastně ta bezradnost, tohle slovo bezradnost je trochu o všech těch tématech, o kterých jsme mluvili. Ano. Jedno téma, tam je vláda rozhodná, je
zahraniční politika. A ano. Z toho mám aspoň jako trochu radost. Jo. To, aby jsme nebyli pořád jenom kritický, tak zahraniční politika z toho radost mám. Tam je ten postoj naprosto pevný. Já mám nejenom radost z toho, že ho má vláda, ale mám i radost z toho, že v tom má velkou podporu obyvatel, že ty výkřiky, že prostě přestaňte pomáhat Ukrajině, ať skončí válka, jinými slovy, nechte Putina vyhrát. Nechte ho. No, no. Takže jsou sice silné, ale jsou výrazně menšinové a že ta vláda má výraznou podporu většiny obyvatel zemi v té naprosto principiální, v tom naprosto principiální podporu. Mimochodem Jan Lipavský sice je pirát, ne z vaší politické strany, ale já jako celkem s úžasem koukám, jak jako vyrost, jak se stává jeden z nejvýraznějších ministrů téhle vlády, takový ten nejpodceňovanější v podstatě otloukánek, protože začal ho otloukat Miloš Zeman hned na začátku, takže dost velká část veřejnosti na něj koukala s velkým despektem i novinářů. Ale protože je tady nějaká krize a ta krize nechává některé lidi vyrůst nebo naopak odkrývá jejich slabiny. Jo. Takže ta krize geopolitická ukazuje, že jsou velmi věrohodnými politiky. Pan ministr Lipavský, paní ministryně Černochová, tam těžko můžeme někde mít nějakou vážnou výhradu. Vykonávají ty pozice tak, že jsme rádi, že jsme jimi zastoupeni, včetně pana premiéra, který samozřejmě v té zahraniční politice je velmi výrazný. No a v té hospodářské politice tam je to spíš naopak. Tak jako chtěl jsem jako pochválit trochu, no. Pane Kalousku, váš názor, já vím, ani vy, ani já nejsme experti na vojenství, jo, ale já se přiznám, že ten poslední dva dny, kdy Rusové bombardují civilní cíle, prostě se rozhodli raketama ostřelovat civilní cíle, paneláky, školy, prostě nebo kam to prostě dopadne do zabydlených oblastí různých míst na Ukrajině. Tak přemýšlím, co tím můžu jako dosáhnout. Já si říkám, no tím, že bombardujou civilní cíle, přeci jejich vojska nepostoupí ani o milimetr. Jestli si myslí, že Ukrajinci se zaleknou a půjdou se vzdát, no to naopak bude znamenat, že se semknou okolo své armády a budou jí více podporovat. Co tím může sledovat? Já taky nejsem odborník. Já to vidím jako projev zoufalství. Prostě potřebuje ukázat svému obyvatelstvu, že dělá nějaké účinné vojenské kroky. Historie válek tohle zná. A máte pravdu v tom, že nikdy, ani v jednom případě, když začal nepřítel bombardovat civilní cíle, aby zlomil morálku obyvatelstva, tak toho nikdy nedosah. Vždycky dosah opačného účinku. Bombardování Londýna v roce 1940. Jsem četl takový zajímavý komentář, že naopak tohle byla dramatická chyba Adolfa Hitlera. Že kdyby dál ničil vojenskou infrastrukturu, tak měl šanci. Tím, že přestal ničit vojenskou infrastrukturu a začal ničit civilní cíle, tak nechal vojákům vydechnout. A civilní obyvatelstvo se semklo ještě k větší obraně. Já si myslím, že na té Ukrajině tohle bude stejný efekt. Tady bohužel... Kam to půjde? Tady bohužel. Protože jestli začnou prostě masivně bombardovat, já nevím, já čtu komentáře, že nemají dostatek těch bomb a podobně, ale já nevím samozřejmě, kolik mají Rusové bomby. Myslím, že budou mít bomb asi hodně ještě, jenom nebudou mít dost těch chytrých bomb, tak tím hůře. Tím hůř, jo, no. Ty pak můžou dopadnout kamkoliv. On samozřejmě těmihle kroky se dostal do ještě větší mezinárodní izolace. Všimněte si, že Čína, která byla původně jaksi poměrně velmi zdrženlivá. Až velmi zdrženlivá, ano. Velmi, velmi skoro přátelská, tak teď už je pro ní neúnosné Vladimíra Putina podporovat. Teď už to jsou opravdu, to jsou činy státního terorismu. A to jsou válečné zločiny. A žádná jen trochu ctidbalá země nemůže podporovat. Takže když hlasovali rezoluci na valném shromáždění OSN, tak kdo podpořil Vladimíra Putina? Severní Korea, Sýrie, nějaká a dvě africké země. Kambodža nebo něco takového. No, byly to... Prostě on je, Bělorusko ještě. Bělorusko, samozřejmě. A myslím, že nějaká africká země. A on je absolutně dneska mezinárodně izolován.
A já tak jako pořád doufám, že dojde k nějaké změně ve vedení. Já taky doufám, že upřímně, já kvituju krok české vlády, že zakázala přístup na turistický a sportovní víza. Jo? Protože upřímně řečeno, aby jsme viděli, na jedné straně je sankční seznam lidí, který jako zbohatli nebo podporují Putina, tomu rozumím, ty cestovat nemůžu. Ale pak jsou tisíce a statisíce Rusů, kteří mají dost peněz na to, aby válku přečkali na španělském pobřeží, jo? Nebo v Karlových Varech. Jo? A já si přiznám, že si myslím, že by se to nemělo dít. Že by tyhle lidi prostě měli být doma a pokud jejich vedení je zavedlo do bezvýchodní situace, že holt nemůžou na tu italskou nebo španělskou nebo francouzskou riviéru nebo do Karlových Varů, tak se taky sami mají snažit, aby to skončilo. Jo? Takže ten krok české vlády, že se zakazuje těch turistický víza do České republiky, ten já jako podporuju. Zcela jistě. Bylo by směšné prostě tady vidět lidi, kteří zbohatli na Putinově režimu, jak si tady užívají výdobytky toho prohnilého západu. Ať si užívají doma výdobytky Putinova režimu. Že? Přesně tak. Váš odhad, bude se něco dít, nebo ta tragédie jako civilního obyvatelstva bude pokračovat? Já mám strach, že to bude trvat ještě dlouho. Já si nemyslím, že ta válka skončí v horizontu málo měsíců. Strašně rád bych se mýlil, všichni bychom si to přáli, ale myslím si, že to bude ještě dlouhá, dlouhá udržovací válka a to utrpení civilních obyvatel se bude ještě dlouho trvat. Přejme si všichni, ať se teď ve svém odhadu mílí. Mimochodem, ty spojenci Ruska, jo. Já jsem viděl, že maďarský ministr zahraničních věcí Szijjártó odletěl z Prahy z toho summitu, odletěl do Moskvy a našel jsem si ten tweet, který dal k té fotce. On tam dal na ten Twitter, nebo Instagram, nevím, myslím, že Twitter, dal 4 fotografie, jak přilítá do toho Hungarian Air Forces na ruský letiště, jak ho veze kolona prostě z houkačkama do města. V Moskvě bylo zataženo. No, řekl, že přijel vyzvat k jednání o míru a zabezpečit dodávky energií pro Maďarsko. To napsal v tom tweetu. Já to ze strany maďarské vlády vidím jako prostě facku všem jejím spojencům v Evropské unii. Já jsem to komentoval na sítích tím, že by česká diplomacie konečně mohla prohlásit, že Vyšegrádská čtyřka je mrtvá. No. Já chci patřit do západní Evropy, já nechci patřit do putinovských úher. A prostě přestává být únosné být v jednom exkluzivním klubu s Orbánem. To prostě přestává. Tam jsem to vedl, jo. Tam jsem to vedl, protože číst o tom, že maďarský ministr zahraničních věcí z Prahy z toho summitu odletí do Moskvy a řekne, že tam jde jednat o míru plusy zabezpečit naftu je... My jsme mluvili o panu premiérovi a o panu Lipovském, jak se nám líbí, že dělají zahraniční politiku, tak mně by se docela líbilo, kdyby řekli, my dál nemůžeme být v jedné V4 s panem Orbánem, Vyšegrádská čtyřka je mrtvá. Přiznám se, že to by se mi líbilo. Ničím lepším ten rozhovor dneska zakončit nemůžeme. Tak zase příště.